zeptám se takhle, můžu vzít klíče od krámu, od kasy samozřejmě, přijít před krám a v tom krámě je uzamknout a čekat na policii? Bylo by řečeno, že je to omezování osobní svobody. Tak co mám dělat? A vy nemáte v krámě kamery? Ne, bohužel ne. Já nevím, zdali je vůbec rozumné, jak si nějaké konstruktivní jednání tady ve chvíli, kdy to je příliš emotivně vyhrocené. Nicméně, doufám, že se mnou budete souhlasit, že ta policie může pracovat lépe, když se to dozví alespoň ten den. Čekat na náhodné potkání policii a oznámit jí protiprávní jednání určitě není dobrý způsob. To v žádném případě. Takže já bych byl pro, aby se to oznámilo i hned. K tomu, že policie dělá pouze to, nebo činnosti, kde chytí někoho příčinu, to musím snad rezolutně odmítnout, protože v převážné většině samozřejmě policie pachatelé trestné činnosti nebo jiného protiprávního jednání na místě nemá. To znamená, svým šetřením, výslechy, svědectvím a podobně se snaží dopátrat toho pachatele. To je standardní činnost a musím říct, že v převážné většině to tak je, takže to musím odmítnout. Co se týká toho, jak jste naznačila, co viděli naše děti v médiích, já musím říct, že to, co mě nejvíc mrzí, a shodli jsme se na tom i vy, co jste byli účastní toho, že těch radikálů tam skutečně tolik nebylo. Mě mrzí, že většinová společnost reaguje na ty, kteří se vzájemně na různých Facebookách a podobně v rámci vlastní komunikace chlubí tím, že jsou schopni toto dělat, toto vytvořit. Jsou to organizátoři podobných akcí ze severu Čech, z Ostravy a podobně. A jsem si téměř jistý, že žádnou silovou demonstrací problém nevyřešíte. Není možné reagovat jinak, než proti nám. Silová demonstrace, my tam byli v klidu. 10% radikálů začalo dělat bordel a oni po nás začali střílet. Já jsem teď v sobotu byla v Stráci. Měli jsme centrum uzavřený, ale viděla jsem na vlastní oči, když na benzínce vedle Moltkina stála hlouček 50 lidí. Byli v klidu, postávali, koukali na těžkohoděnce. Po straně se k nim přisunul plešatý pán, zelené hnedé tričko, šortky a začal skandovat: máme toho dost. Když se ty lidi k němu přidali, vytáhl obušek a začal je třískat a zatýkat. No. Nebyli. Tohle si komunisti dovolili naposled v srpnu 89. Poslední reakce. Musím maximálně odmítnout jakýkoliv projevy násilí. Tady policie je zde proto, aby jasně řekla, že tady je nulová tolerance k projevu jakéhokoliv násilí fyzického. Co těch 50 lidí na benzíně dělalo násilného, když tam stáli, tak to, nebo drželi foťáky a natáčeli, co dělali násilného? Nebudu pokládat otázky, ale řeknu. Stalo se tak někdy, kde nebyly dány výzvy k tomu, aby opustili nezúčastněné osoby tento prostor, protože zde je prováděn služební zákrok. Jsem si zcela jist, že tak vždycky bylo, a pokud děti, kteří, jak říkáte, že se toho nechtěli účastnit, nechtěli být součástí toho služebního zákroku, měli z místa odejít. Tak to prostě je a policie na sílu, na agresi musí samozřejmě silově řešit, jinak to nejde. Jsem byla na náměstí, byla jsem na demonstraci a těch bojů v Bendovce jsem se neúčastnila, nebo vlastně účastnila, protože bydlím Bendy 32. Tady už to stejná většina ví, ty, co potřebují zlikvidovat moje děti. Takže v klidu řeknu adresu. Řeknu vám to asi takhle. Šli jsme v klidu domů, já, syn, manžel, plno lidí z baráku. Vlezli jsme do vchodu, nebo snažili jsme se vejít do vchodu, ale dostali jsme přes držku slzným plynem. Takže jsme otevřeli dveře do kořán a před tím vchodem jsme slušně čekali na to, až se to vyvětrá. Je pravda, byli jsme tam 20 minut, to jsme asi zradikálovali mezi tím. V tu chvíli nic se tam nedělo kolem nás, nic. Jenom jsme tam stáli a vypovídali jsme se mezi sebou. 10 cm od pravého palce mé nohy přistál slzný plyn. Děkuji, že jsem ochutnal. Tak pan... Navíc jsme tady, prosím vás, abychom hledali řešení. Jako, ano, ty situace se staly.
zadržet. Ano, ten trestní řád dovoluje zadržet pachatele, který je přistižen při spáchání trestného činu nebo bezprostředně poté za nějakých dalších podmínek, jako je třeba potřeba zjištění totožnosti. Takže určitě, a je to žádoucí, pokud A proč mě policie informuje, že nesmí? Nevím, Pan proč doktor vás je taky právník, policie takže- informovala, ale v každém případě vy máte právo bezprostředně zadržet pachatele při Tak teď spáchání je na místě trestného činu dotaz, nebo jestli policie bezprostředně zná zákony poté. této země. A musíte samozřejmě vyrozumět policii o tom, že jste takovou osobu zadržela. Pak se nedopouštíte omezování osobní svobody. Tak je to myšleno, že je zavřu správně a budou čekat na policajty. Ano, Ano, slyšela jste musíte odpověď. volat bezprostředně. A další poznámka na to, k čemu jste se ptala, nemusí být pravda ani to, že tam bude jedno svědectví, že to bude tvrzení proti jednoho proti druhému. Protože Uvědomujete si, že potápíte policii tohoto země? já se Ale tady, říkáte, že nezná zákony. já se tady nezastávám, já jsem Oni mi tvrdí ale pravý opak. Jak je to možný, že vy právník tvrdíte to a policie to? Mně jde o to, aby tady byly použity konkrétní nástroje pro řešení konkrétní situace. Já vás chci jenom utvrdit v tom, co můžete udělat, a pokud vám to policie řekla, tak vám to řekla špatně, to se prostě nedá nic dělat. A vy do budoucna víte, že prostě tu osobu zadržet můžete sama za pomoci druhé osoby. A V tom případě nemusím platit daně na policii České republiky. I když budete sama jako svědek, tak záleží na vyhodnocení důkazů ze strany soudu, který si vyslechne výpověď podezřelé osoby, případně obviněného, a vaší, a zhodnotí si, která je věrohodná. A může i na základě jednoho svědectví takového pachatele odsoudit. Takže já vám děkuju, že prostě máte samozřejmě zájem to Takže řešit protiprávní slyšela činy. jste A odpověď. to je to, o čem se tady od zpočátku bavíme. Nebejt lhostejný, dotáhnout ty věci do konce. A pokud vás bude policie příště informovat špatně, no tak si napíšete číslo Tak a vám budete se zavolám stěžovat. a zjistím, jestli mě informují špatně? Napište si číslo a Já mám rád můžete to řešit dál. Tak v tom případě ale stačí, když tady budete vy nám budete radit a oni tady být nemusí. Víte co, ušetříte. Máme pán Poběhl, všechny ostatní, nechme mluvit paní, prosím. Tak, děkujeme. My bychom vás chtěli ještě požádat, protože evidentně dneska nestihneme zodpovědět úplně všechny dotazy. Řekli jsme, že budeme končit ve 20 hodin. Tamhle na vaší levé straně je taková bedínka. Máte-li jakýkoliv dotaz, jakýkoliv podnět, prosím vás, hoďte ho potom do té bedínky, protože končíme za necelou